Přátelé, já vás moc zdravím a vítám u dalšího výkladu. Dneska si uděláme výklad na téma, co bude vaše další životní etapa. Čili co vás v té další životní etapě čeká, co bude třeba nějaké ústřední téma, na co se můžete těšit, nebo třeba nám duchovní průvodci řeknou i nějaké varování, něco, na co si máte dát pozor. Takže uvidíme. Já se s vámi společně nechám překvapit, co se dneska dozvíme. A než se na ten výklad vrhneme, tak bych vám jenom chtěla moc poděkovat za vaši přízeň, za všechny ty lajky, komentáře, za každého z vás, který sledujete má videa, protože mi to dává obrovskou sílu vytvářet další obsah a dělá mi to obrovskou radost, že tady pro vás můžu být. Kromě toho máte také od neděle k dispozici na mých stránkách dvě nové nahrávky, takže pokud vnímáte, že ta současná situace na vás tlačí a vyvolává ve vás různé strachy, ať už ve směru nějaké války, přežití, konfliktu, násilí, strach, aby nás někdo nepřepadl a tak dále, nebo naopak zvyšování cen, strach z nějaké ekonomické krize, z nedostatku financí, tak tady tyto nahrávky vám pomohou se sklidnit, dostat se zpátky sami k sobě, do svého středu a budete vědět, že jste vždy v bezpečí a vždy je o vás postaráno. Takže pokud chcete, mrkněte na moje stránky, na tyto dvě nové nahrávky a my už se jdeme vrhnout na ten dnešní výklad, kde máme opět výběr ze tří balíčků, balíček číslo 1, číslo 2 a číslo 3. Takže vy už jste si určitě vybrali svoji kartu a já vám můžu jít ukázat kamínky k jednotlivým balíčkům. K balíčku číslo 1 tu máme dneska Pirit. Balíček číslo 2 tady má krásné africké srdíčko. Nevím, co konkrétně to je za kámen, ale pochází z Afriky. A je na něm ručně malovaný strom a z druhé strany nosorožec. Tak a k balíčku číslo 3 patří můj milovaný ametyst. Takže vybírejte, užijte si svůj výklad a jdeme se společně vrhnout na balíček číslo 1. Vítám vás, skupinko číslo 1, u vašeho výkladu. Já už tady mám nachystané vaše karty, takže se na to jdeme podívat. Co bude vaše další životní etapa? Tak, první karta, olivín, životní lekce. Můžete se vymanit z opakování negativních schémat tím, že se budete modlit, abyste rozeznali lekce a požehnání, které obsahují. Tak, potom tu máme buben, sni a cestuj. Další karta. Mama koči, voda. Další karta Venuše. Tak a poslední orákulová karta je desátý dům. A teď se půjdeme podívat ještě na tarotové karty. Wow, krásná devítka země. Další karta Veselec. Nádherná karta Mák. Poslední karta vašeho výkladu je Eso vody a přímo pod bohyní vody. Tak. Tomu říkám synchronicity. Tak.
Okénko číslo jedna. Mám pro vás spoustu krásných, dobrých zpráv ohledně toho, jaká bude vaše další životní etapa. Hodně to tady mluví o práci, kariéře, tvoření, o emocích. Vidím tady nějaké cestování a především plnění vašich snů a vaši velkou vnitřní a emoční spokojenost. Jako první karta výkladu přišla tady ta karta olivín, životní lekce. To znamená, že novou fázi, novou etapu vašeho života začnete či započnete tím, že zvládnete nějakou životní lekci, která vás dlouhodobě emočně zatěžovala, stresovala, se kterou jste si dlouho neuměli poradit a ve které jste byli nějakou dobu zaseklí. A jakmile tady tu životní lekci, nějaké to negativní schéma, které jste opakovali, zvládnete a konečně tady z toho vyselce vylezete a uvědomíte si, že vy tam už nemusíte být zaseklí, ale že jste tvůrce, mák, který se může rozhodnout, že tady ta životní lekce už stačila a že už opravdu ji nemusíte opakovat stále dokola a že si můžete vybrat už konečně z toho opakování té životní lekce vykročit ven, odejít, jo, tak v tu chvíli vy sami sebe vysvobodíte a započne tady ta vaše další životní etapa, která, bych to měla říct naprosto jednoduše, tak pro vás bude splněným přáním. Protože já tady z těch karet vnímám, že vy máte nějaká přání, která si chcete splnit, máte nějaké touhy, možná chcete nějakou novou práci, něco, co vás bude naplňovat, chcete se seberealizovat, možná chcete více cestovat, mít život, který je dobrodružnější. A to všechno tady je pro vás připravené. A dokonce bych to vnímala tak, že je vám to určené, abyste si splnili ty svoje sny. Akorát jediný, kdo vám v tom brání, jste teď vy sami, protože vy se tady držíte v nějaké zaseklosti a nedovolujete si zatím ještě plně si tady ty sny začít plnit. Ale dobrá zpráva je, že já vím, že vám se to povede, že opravdu se tady z toho vyselce, možná už i velice brzy, záleží to jenom a jenom na vás, odseknete a začnete si ten svůj život plně tvořit. Vidíte, že tady vedle toho mága máte eso vody. To znamená, že vám se podaří emočně uzdravit všechno to, co je potřeba, abyste se dokázali konečně odseknout a posunout v tom životě dál. Myslím si, že jste bytosti, které jsou velice emoční, citlivé, vnímavé a právě ty emoce byly v minulosti něco, co jako kdyby mělo kontrolu nad vámi. Vaše emoce měly kontrolu nad vámi a nyní se učíte to, jak máte mít vy kontrolu nad svými emocemi. A já opět vidím, že tady ta snaha je úspěšná, že se vám to daří čím dál lépe s těmi svými emocemi umět pracovat, že si léčíte emoce, které vám již neslouží a učíte se
stále čím dál více vracet do toho svého vnitřního klidu a k těm pozitivním emocím, které vás podporují a které právě v tom vašem životě tvoří a manifestují to, co vy si přejete. Zároveň je tady takové možná trošku vedlejší téma s tou Venuší a s tou vodou, že v té další životní etapě bude docházet k rozvoji vaší ženské stránky. Bez ohledu na to, jestli jste muž nebo žena, protože každý z nás má v sobě tu vnitřní ženu. A tady u vás bude docházet k rozvoji. Jednak té citlivosti, vnímavosti, ještě další navýšení vaší intuice a zároveň bude docházet k rozvoji té ženskosti. U žen to bude především rozvoj i takové ženské sexuality mi tady jde. Budete mít tendenci se o sebe více starat, více o sebe pečovat. Budete vypadat v té další životní etapě ještě krásněji, než vypadáte nyní, protože nejenže o sebe budete pečovat, ale také cítím zvýšení toho ženského sebevědomí. Takže pro vás, pro ženy, vnímám opravdu rozvoj ženskosti, ženské sexuality, ženské krásy. A celkově pro muže i pro ženy je tady rozvoj té citlivosti, vnímavosti a kreativity. Dost možná se vám tady potom bude plnit to, že budete mít práci nebo se budete více kreativně vyjadřovat a budete dělat něco, ať už to bude koníček nebo přímo ta práce, kde budete moci projevit svoje kreativní schopnosti a svoji vnitřní kreativitu. A máme tady ten desátý dům. Desátý dům hovoří právě o práci, o kariéře a také o nějakém společenském uznání. A kombinace tady těch dvou karet, devítka země a ten desátý dům ve mně vyvolává opravdu pocit, že buď v rámci nějaké komunity, skupiny nebo v rámci té práce dosáhnete nějakého společenského uznání a že budete mít více respektu a opravdu uznání je to nejlepší slovo, které teď mi k tomu jde. Takže budete mít více uznání od lidí. A vidíte s tou devítkou země, že ať už tady v té další etapě životní se věnujete čemukoliv, tak vám to přináší spoustu i těch hmotných pentaklů. To znamená, v další životní fázi vás tady čeká finanční hojnost, materiální zabezpečení, spokojený domov, který si možná budete mít tendenci právě zvelebovat, zkrášlovat, vylepšovat. Možná, že právě v tom domově budete moci vyjádřit nějakou svoji kreativitu, že si ho budete designovat a tak dále. Pro některé je tady vzkaz, že se vám tady v té další životní etapě vás čeká nějaká práce nebo podnikání, která právě souvisí hodně s tou kreativitou a s tou ženskostí. Takže jde mi tady třeba nějaké kosmetické služby nebo aranžérie květin nebo nějaký designový nábytek. Ale i třeba malování a vyloženě nějaká taková kreativní činnost. Takže vy jistě víte, o čem mluvím, co vás baví, co vás přitahuje a budete se tomu v té další životní etapě více věnovat. A je dost možné, že se vám nějakým způsobem podaří z koníčku udělat svoji hlavní pracovní náplň a bude vám to přinášet finanční úspěch a právě i to uznání těch dalších lidí. A ještě jsem se nevyjádřila pořádně tady k té kartě toho bubnu. Tady přes tu kartu mi jde jednak plnění těch vašich přání a zároveň i více cestování.
Takže pokud je cestování něco, co vás láká, co vás přitahuje, tak v té další životní etapě vás čeká i více toho cestování. Já vnímám, skupinko číslo 1, že tady tohle všechno už je vám skutečně dané a že si stejně jako tady ten mořský koník nesete v sobě už tu perličku tady těch svých snů, přání a tužeb a že stejně jako ten koník už je svíráte tak pevně, že vám nikdo a nic už nedokáže tu perličku vzít. Že vy víte, že vám tady ta perlička, všechna ta splněná přání náleží, že to k vám patří, že je to vaší pevnou součástí. A proto vím, že je jenom otázka času, než se tady z toho zaseknutí vymaníte a všechno tady to ostatní se začne realizovat a zhmotňovat. Takže já z vás mám, skupinko číslo 1, obrovskou radost. Těším se společně s vámi na tu vaši další životní etapu. Přeji vám, ať si co nejdříve dovolíte tady z toho zaseknutí vystoupit a už začít prožívat tady tu novou etapu. A pokud s vámi výklad rezonoval, tak budu samozřejmě moc ráda za vaše lajky, komentáře a odběry. Mějte se moc krásně a budu se na vás těšit zase u dalšího výkladu. Zatím papá. Vítám vás, skupinko číslo 2, u vašeho výkladu. Já už tady pro vás mám nachystané všechny vaše karty, tak se na ně půjdeme společně podívat a na to, co vás čeká ve vaší další životní etapě. Tak, první karta. Měsíční kámen, zvýšená intuice. Věnujte zvláštní pozornost svému vnitřnímu vědění, neboť je spolehlivé. Další karta, bohyně Freja, radikální přijetí. Další karta, rytíř, buď odvážný a upřímný. Potom tu máme kartu druid. Hold the space. To by se dalo volně přeložit jako zůstaň stát na místě, drž pozici, ve které jsi a zároveň držet určitý prostor a já to vnímám tak jakoby uvnitř sebe. V podstatě úplně volně přeloženo je to aby člověk zůstal ve vnitřním klidu. Tak to vnímám. Takže to vypadá na hodně zajímavý vzkaz. Těším se, až se do něho ponoříme. Tak potom tu máte kartu blíženci. A teď se půjdeme podívat ještě na tarotové karty. Máme tu osmička vody. Devítka ohně. Šestka vody. A osmička ohně. Wow. Takže skupinko číslo 2. Co bude vaší další životní etapou? Já to vnímám jako etapu, kdy si projdete určitým výcvikem a budete zasvěceni do nějakých nových darů, schopností. Jde mi tady, že někteří z vás se vyloženě modlili nebo si přáli, aby se vám tady ty nové dary ukázaly, aby k vám přišly. Takže duchovní průvodci vzkazují, že máte nebo budete mít to, co jste chtěli,
že vaše přání bylo vyslyšeno, je pravda, že to nebudete mít úplně zadarmo ty dary, protože abyste mohli obdržet ty dary, které vám náleží, tak zároveň na ně musíte být připraveni. Takže tady vás teďka čeká nějaká etapa výcviku, tréninku. Bude to především o tom, že vy se budete učit být v absolutním vnitřním klidu a budete se učit to, aby vás nikdo a nic nebyl schopný rozhodit. A tehdy, až se to naučíte, tak dojde právě k té aktivaci a otevření nějakých dalších darů. Tady tu kartu blíženci vnímám v tom vašem výkladu jako ten vnější svět. Vnější svět v tom negativním vyjádření, kde jsou různé přetvářky, lži, manipulace, kde lidé nosí různé masky, kde situace jsou různým způsobem zahalené a vy se budete učit nenechat se tady těmi vnějšími okolnostmi zmást, zmanipulovat. Budete se učit, jak se jimi nenechat vůbec ovlivnit. Jako by se vás ten vnější svět, ty situace a záležitosti, které se dějou v tom vnějším světě, jako by se vás nedotýkaly. Vy se budete učit, jak stát pevně ve své síle a máte tady zvýšená intuice a pravda. To znamená, že vaše intuice vám bude intuitivně napovídat, kde je ta skutečná pravda a vy budete schopni rozpoznávat právě ty lži a manipulace, které nám často ten vnější svět nabízí a budete si uvědomovat, že je to jinak. A nenecháte se tady tím vnějším ovlivnit. Stojíte v tom svém středu, silně v té pravdě a držíte v sobě právě ten vnitřní klid, o kterém jsem mluvila na začátku. Druhá věc, co s tím souvisí, je tady to radikální přijetí. To já vnímám tak, že vy se zároveň budete učit, jak přijmout tady ten vnější svět a nebudete se vlastně snažit nikomu nutit svoji pravdu, nebudete nikomu vnucovat svoje názory, budete přijímat ty věci takové, jaké jsou ve vašem životě i celkově ta celospolečenská situace, ale zároveň budete vědět, že vy si už pro sebe můžete vybrat něco jiného. Vidíte, že tady máme osmičku vody. A osmička vody je právě nějaký odchod od něčeho. Takže i vy tady v té další životní etapě budete odcházet od některých případech od nějakých hmotných věcí, v některých případech od nehmotných věcí, to znamená třeba právě od nějakých svých přesvědčení, názorů. Můžete ale opustit i nějaký třeba dům, přestěhovat se, opustíte nějaký majetek, abyste mohli žít pravdivě sami k sobě. Opustíte věci, které s vámi již nerezonují, které vnímáte, že nejsou pro vás. Věci, o kterých jste třeba dříve věřili, že je to váš poklad, že je to něco cenného, čeho byste se nikdy nechtěli vzdát, ale uvědomíte si, že ve skutečnosti to bylo jenom nějaké pozlátko a právě nějaká ta iluze, které jste uvěřili, a že ve skutečnosti to pro vás není to správné. Připustíte si tu pravdu a odejdete od toho. Odejdete k tomu, co je pro vás ve skutečnosti podstatně větší štěstí, než byla tady ta původní druhla s pokladem. Může to být i nějaká současná práce, nebo vztah, nebo cokoliv dalšího.
Já myslím, že vzhledem k tomu, že to tady máme pod tou zvýšenou intuicí, tak vy si velmi dobře uvědomujete, co pro vás aktuálně v životě už není a co je na čase opustit. A je to jedna z takových, řekněme, těžších, jak to říct? Je to takový těžší úkol, kterým vy si musíte projít. Musíte dospět k tomu, že to nakonec opustíte, i když to není snadné. A právě takhle budete teďka v té další etapě postupně přijímat věci, které jsou pro vás těžké. Budete si stát za svojí pravdou v situacích, kdy to pro vás nebude lehké. Ale právě to je ten trénink nebo ten zácvik do toho, aby z vás se stal vyrovnaný, vyklidněný člověk, který žije skutečně pravdivě vůči sám sobě a díky tomu vnitřnímu klidu, do kterého vy nakonec dojdete, tak tam potom dojde k tomu obrovskému rozmachu nějakých spirituálních nebo duchovních darů. Mohou to být nějaké věštecké schopnosti, nějaké vize nebo schopnost třeba více vnímat lidi. To teď aktuálně není důležité a není to něco, o co bychom se teď měli starat. Takhle mi to tady jde od duchovních průvodců. Důležité je, abyste se teď soustředili tady na tu další životní etapu, kterou si budete procházet a neřešili, co bude potom následovat. Je tady příslib velkých darů, které budou sloužit nejen vám, ale především dalším lidem, kterým potom budete pomáhat. No, takže ještě se tady vrátím o jednu kartu zpět k šestce vody. To vnímám, že se vám tady podaří v rámci tady té etapy uzdravit ještě nějakou vaši minulost, něco, co vás z té minulosti brzdí a co jste doteďka nebyli schopni přijmout. Přijmete i tuto svoji součást a rozhodnete se, že už vás to dále nebude ovlivňovat a zcela se s tím vnitřně smíříte. Takže v té další životní etapě vás tady čeká velký růst na duchovní úrovni. Čeká vás to, že se postupně dopracujete do absolutního vnitřního klidu, do velké vnitřní síly a do svého vlastního středu, kde vás potom už opravdu málo kdo a málo co bude schopný nějakým způsobem ovlivnit nebo vykolejit. Takže i když se na jednu stranu tady ten výcvik nemusí zdát úplně jednoduchý, tak to, kam potom dojdete, tak si zpětně uvědomíte, že to všechno stálo za to a že jste velice vděční za celou tady tu zkušenost. A druhá věc je, že záleží jenom a jenom na vás, jak rychle a jak snadno tady tím výcvikem projdete. Čím lépe budete schopni přijímat a budete schopni nelpět na různých věcech ve vašem životě, ať už jsou to přesvědčení, vztahy, práce či cokoliv dalšího, pokud budete schopni pouštět to, co pro vás již není, co s vámi není v souladu, co není v souladu s vaší vnitřní pravdou, tak čím rychleji budete schopni to pouštět, tím rychleji i projdete celou tady tou zkušeností a dojdete právě do stavu tady toho vnitřního klidu a té vyrovnanosti. Takže skupinko číslo 2. Já vám moc držím palce. Vím, že vy jste obrovsky silní, že to zvládnete,
Takže já vám spíš jenom popřeju to, abyste to prošli co nejrychleji a nejsnázeji a co nejdříve došli do toho stavu té vnitřní vyrovnanosti a klidu. Budu moc ráda, pokud s vámi výklad rezonoval, když mi napíšete do komentářů, dáte mi like nebo mě začnete odebírat a budu se na vás moc těšit zase u dalšího výkladu. Mějte se krásně, zatím papa. Vítám vás, skupinko číslo 3 u vašeho výkladu. Já už tady mám pro vás nachystané vaše karty, tak se půjdeme podívat, co tam máte a co bude vaší další životní etapou. Tak, první tu máme kartu Topaz. Odpuštění léčí. Přišel čas zbavit se potlačovaného vzteku, protože brání vašemu zdraví a štěstí. Tak, další kartu máme. Ellen, vzorce. Dále tu máme kartu Mountains, hora. Nebo hory, stand your ground, něco jako stůj si za svým. Tak, potom tady máme první čtvrtina měsíce. Dále tu máme královna země. Devítka vzduchu. Měsíc. Čtyřka vzduchu. A desítka země. Tak, skupinko číslo 3. Vnímám tady velice mladistvou energii bez ohledu na váš věk. A vnímám to tak, že v té další životní etapě se budete učit zase nějaké nové věci, pochopíte zase nějaké nové věci, budete poznávat sami sebe, budete se učit stát ve své síle. Budete se nejspíš učit právě tomu odpuštění a budete se učit tomu, jak být spokojení sami se sebou a se svým životem. Začneme tady na začátku. Odpuštění léčí. Očividně se tedy budete učit tomu, jak odpustit nějakým lidem, kteří vás v minulosti zklamali, kteří vám ublížili a budete ten svůj vztek propouštět. Budete se učit, jak vnímat svoje emoce a jak s nimi pracovat. Uvědomíte si, že v životě existují různé vzorce, které vás a váš život ovlivňují, ale že se tady těmi vzorci nemusíte nechat řídit a ovlivňovat. Že si často různé vzorce přebíráme od svých rodičů a že je jenom na nás. Jestli se rozhodneme tady těch vzorcích pokračovat, nebo jestli se rozhodneme, že si pro sebe vybereme jiný život. Ale není to v tom, že s takovým tím právě vztekem a natruc řekneme, takhle to teda mít nebudu, já to budu mít jinak, kašlu na vás, já se zařídím podle svého. Ne. Tady v té etapě budete mít možnost procítit právě to pochopení, proč třeba se vaši rodiče nebo i jiní lidé chovali určitým způsobem, proč se vám určité věci staly a díky tomu pochopení budete schopni skutečně odpustit a to vás povede právě potom do té větší vnitřní spokojenosti, klidu a vyrovnanosti.
Dále se v té další životní etapě budete učit, jak si stát za svým, jak dát najevo své názory, zároveň tak, abyste respektovali názory ostatních, ale budete se učit, jak si nenechat ty svoje názory brát. A vnímám, že v té další životní etapě budete právě vnitřně sílit, jako ta hora. A budete se učit, že máte absolutní právo žít svůj život podle svého. Takže si myslím, že se rozhodně máte v té další životní etapě na co těšit, protože vás čeká spoustu růstu a tím, jak na sobě budete pracovat a růst, tak zároveň budete dostávat různé odměny za ty lekce, které zvládnete. Takže jdeme se podívat na ty další karty, co tady máte. Ten první čtvrtina měsíce, to právě vypovídá o tom vašem růstu. O tom, že váš život bude postupně čím dál více naplňující, čím dál více spokojený. A že s tím, jak na sobě budete pracovat, tak se budete cítit i vy sami vnitřně. Naplnění, spokojenější než kdy dříve. Začnete si ten svůj život postupně zařizovat čím dál více podle sebe. Ukazuje se mi tedy vaše minulost a možná i současnost, kdy jste měli spoustu různých strachů, pochybností a nechávali jste se tady těmi svými strachy a pochybnostmi svazovat. Nedokázali jste žít svobodně. To jsou právě ty vzorce, které vás obíraly o tu vaši vnitřní sílu. Hodně jste byli uvíznutí ve své hlavě, přemýšleli jste sami nad sebou, nad svým životem, nad vztahy, nad prací, zkrátka nad vším. A lámali jste si doslova hlavu nad těmi různými problémy a situacemi. Problém byl, že spoustu těch věcí jste viděli zkresleně. Svět, ve kterém žijeme, nám nabízí spoustu iluzí, kterým většina z nás věříme. A jsme v těch iluzích vlastně zaseknutí. Těmi iluzemi mohou být právě různá ta přesvědčení, strachy. Například pocit, že život je těžký, že ho nezvládáte, že se s ním nevíte rady a že musíte ty problémy nějakým způsobem vyřešit právě v té svojí hlavě. A to všechno je iluze. A vy se ze spousty tedy těch iluzí, strachů, pochybností budete teďka probouzet a už se probouzíte. Je to pocit, jako by vaše duše byla až doposud v nějakém spánku či polospánku a nyní procitla a poprvé se skutečně nadechla a rozhlédla. A začíná postupně rozkvétat. Jako byste se jako nějaká jarní kytička prodrali skrze tu stuhlou, zmrzlou zem, prodrali jste se na povrch a nyní se začínáte narovnávat a začínáte rozkvétat. Budete nacházet čím dál větší svobodu, čím dál větší vnitřní spokojenost, čím dál větší vnitřní sílu a stabilitu. A především si začnete více užívat ten život. Budete taky více spokojení sami se sebou. Uvědomíte si, že spousta těch věcí, kterým jste doposud věřili, byly pouze nějaká negativní přesvědčení. A budete si postupně čím dál více uvědomovat a prožívat to, že jste úžasná bytost a že země je krásné místo k žití a že nám
Tady ten život má hodně co nabídnout. A čím více si budete schopni užívat právě tu přítomnost, tak tím i lepší budoucnost si budete sami pro sebe tvořit. Pokud s vámi výklad rezonoval, budu moc ráda za vaše lajky, komentáře, odběry a budu se na vás moc těšit zase u dalšího výkladu. Mějte se krásně, zatím, papa.